Německá vojska, která doposud drží území Moravy, se připravují na útoky Rudé armády a jejich spojenců, kteří se valí ze Slovenska. Přes všechny materiální nedostatky je bojová morálka vysoká, odhodlání nezlomné. To se taky odráží na zacházení s civilním obyvatelstvem, které je nuceno pod hrozbou smrti kopat okopy a budovat obranné pozice. Německý velitel jezdí na pravidelnou kontrolu těchto pozic. Odbojové skupině se sice nepodařilo německého velitele zlikvidovat, nicméně zjistili důležité informace o rozmístění německých obranných pozic. Tato zpráva byla okamžitě odeslána do štábu postupujících vojsk. Tyto malé skupiny za druhé světové války položily základ dnešním tzv. Návodčím. Jejich informace o rozmístění nepřítele byly velmi cenné a díky nim se mnohdy předešlo.